Takže zdravím. Dneska bych vám chtěl ukázat, co padá z metinu od mapy 120, 105. Ještě jednou se mluvám, to přeřek. Takže se jdeme podívat, jestli najdeme zde nějaký metin. Koukáme. Zatím nic, nikde. A jak vidíte, tam v dálce vidíme metin. Jak vidíte, je to level 135, 5. stupeň. Můžeme teda zkusit, co z něj padá, abyste věděli, co vás čeká dopředu, který jste ještě někteří malý level. Jak se můžeme kouknout, tak vidíte 100% příšery, jedák průmka 47, full PVM. Takže doma full PVM a stačí jenom ty příšery, nemusí mít útok nebo inteligenci. Samozřejmě pokud je var, tak jenom útok, samozřejmě pokud je sura, tak může mít na střídačku, útok i inteligenci, já mám teda půl na půl. Samozřejmě, kdo by chtěl lepšího dropa, tak doporučuji suru, VPčko, většinou když si někdo dá válečníka, tak tam potom straší s buffama, tak samozřejmě lepší je si dát suru VP. Co bych vám dál k tomu řekl, tak vidíte, že jangy jsou tak přiměřeně, ani hodně, ani málo, akorát. Nějaký ten milion, uhrnutá věc padá. Padají i vylepšování. Kus se prodává za 200 až 250 milionů. Většinou se používá na vylepšování. Jak vidíte, tak po chvilce jsme metin zdolali. Tak a můžeme se podívat, co nám zde spadlo. Teď vidíme tak nějaký ten prut. Tak vidíte, vidíte, požehnaná věc, paráda, hnedka kniha vylepšování. Nějaký ten prut tady taky máme. Jo, to nechci. Uhranutou věc si vemu, perlu taky. Nějaká ta runa na vylepšování se taky vždycky hodí. No, já si myslím, že to je v dnešním let's play všechno. A uvidíme se příště. Tak ahoj.